Od té doby, co jsem začal využívat tuhle tajnou zbraň, se můj život kompletně změnil. A fakt nekecám. A vlastně, kámo, není to zas tak tajná zbraň. Jo, je to jednoduchý úsměv. Ať už jsem byl v obchodě, na úřadě nebo prostě kdekoliv, zjistil jsem, že obyčejný pozdrav s úsměvem je totální game changer. Doteď si pamatuju, jak jsem byl ve školní jídelně a jako jediný ze studentů jsem se usmál na kuchařku, co mi nadávala jídlo. Potom, co jsem se na ně usmál, ještě 10-15 minut dál rozdávala úsměv každému studentovi. Asi proto, že se na ní nikdo kromě mě neusmál, ale bylo krásně vidět, že to funguje. A to se nestalo jenom jednou, několikrát. A jo, možná ti ten úsměv někdy někdo neopětuje a nevrátí ti ho zpátky. A to je úplně v pohodě, protože ve výsledku úsměv není o druhých, ale je o tom, s čím jdeš do světa ty. A teď fakt upřímně, lidi, co se usmívají, máme mnohem radši. A co ty? Jak často se usmíváš na ostatní kolem tebe?